dostáváme se k bodu číslo 34, což je veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace mezi městskou částí Praha 11 a základní školou Tmeličovo. Prosím předkladatele o úvodní slovo. Děkuji. Tady už to bude asi trochu jednodušší. Jsou to klasické veřejnoprávní smlouvy na selektivní prevenci, které se tady vyskytují skoro na každém zastupitelstvu. Je to program, který je velmi oblíben a stále častěji využíván. Tento materiál se týká veřejnoprávní smlouvy s základní školou Kmíčovou. Čeho se to konkrétně týká, si můžete přečíst v důvodové zprávě, nechci to říkat na mikrofon. Každopádně prosím o schválení. Děkuji, odbírám k tomuto bodu diskuzi. Do diskuze se nikdo nehlásí, prosím návrhový výbor. Pane předsedající, neobdrželi jsme žádné dodatečné návrhy, můžete tak hlasovat o tomto znění. Děkuji, prosím připravte hlasování. Hlasování číslo 41, pro 19, nikdo proti, 4 se zdrželi, 10 nehlasovalo, návrh nebyl přijat.